Byl jsem nominovaný na Hot 16 Challenge, vlastně game před 5 rokama, což nevím ani, že se uskutečnilo, takže tohle si nenechám ujít. A nominoval mě Kali a J Diesel. Každý mluví o koronaviru, karanténě, takže já to pojel trošku jinak. Všichni mají pocit, Hollywood hoří, bula se vám životy pod rukama boří. Všichni se zavírají na 30 západů, jako když venku pobíhají zombies. Všichni se zlobí, nevěříme nikdo, že to bude zas dobrý. Kdo komu škodí, kdo komu vadí, kdo na koho šáhne, jak moc to pak bolí. Jezdíme Prahou tak jako NASCAR, pole sedě za mnou, máme to za pár. Letíme si vysoko tak jako Death Star, totálně bulletproof tak jako Kevlar. Sedím teď na trůně Julius Caesar, novodobý básník stejně jak Nezval. Co by si počali, kdyby teď přestal? Fuck it. Jedu si teď solo jak Joshua Tree, beru si jen to, co bylo vždycky mý. Tohle není žádnej Amerika, wouldn't be trouble gang, bude vždycky overseas. Marpo a HT, všichni to skopírou, chtějí být stejný. Mám pocit, že jsem odezřel několik franchise, uvidíte několik našich rapperí. Stanley Rock, pro člověka nic, pro mě velký skok. Chycem druhý deck, bude velký hrob. Neříkám nic, teďka udělám stop. Kopivej smrtky sledujou mě, modlím se a člověk neuklouzne. Všechny ten čas co věnují mě, kdyby radši věnovali svoji rodině. Brda, jsem out, čau. O, a každopádně, chtěl bych nominovat starou gardu, Vohnoutá, Indyho a Vece. Keep it going, guys. Čus.